Policejní manévry v Kinšperku nad Ohří. Desítky policistů, hasičů, ale i psovodi a strážníci městské policie hledali lidské, podle všeho dětské ostatky. Přivedli je tam hrůzný nález ze včerejšího večera, kdy v blízkosti jednoho z tamních domů ležela ruka oddělená v rameni. Podle našich informací patřila zřejmě novorozenci. Obyvatelé Kinšperka nad Ohří jsou v šoku. Město je v obležení policistů, desítky jich prohledávají okenní šachty domů, zahrady, parky a popelnice. Hledají další části lidského těla. Na nohou jsou už od včerejšího večera. Můžeme potvrdit, že jsme nalezli v Kinšperku nad Ohří část lidského těla. V současné době nebudeme konkretizovat, o jakou část se jednalo. Podle našich informací policisté našli dětskou ruku oddělenou v rameni. Ležela nedaleko jednoho z místních domů. Vedle ní měla být i igelitová taška. Jestli s případem souvisí, není jasné, stejně jako věk dítěte, kterému patřila. Vzhledem k tomu, že se ale kriminalisté během dne ptali místních obyvatel na to, jestli nevědí o ženě, která přednedávnem porodila, je pravděpodobné, že šlo o novorozence. Je to katastrofa, masakr. Já sama jsem těhotná, první dítě a tady tohle je pro mě úplně... Je to hrozný. Jestli někdo tady to spáchal, tak je to katastrofa. To je prostě neomluvitelný tohleto. Pátrání zatím žádné odpovědi nepřineslo. Podle našich informací nepomohly ani záběry z kamer, které nedaleko místa nálezu jsou. Jeho okolí policisté prohledali velmi důkladně. Se zapojilo několik desítek policistů. K dispozici máme psovody se služebními psy, strážníky městské policie i místní jednotku hasičů. Možností, jak se lidské ostatky do Kinšperka nad Ohří dostaly, je několik. Jednou z vyšetřovacích verzí je i ta, že je sem mohlo přinést zvíře. To by policistům pátrání mohlo ještě zkomplikovat. Policisté proto už v průběhu dne rozšířili pátrání i směrem k dalším obcím v okolí Kinšperka nad Ohří. Tomáš Polák.